Dobré odpoledne, vážení diváci. Vítejte u zpráv ve 12:30, kterými vás provede František Louda. První zpráva se týká rekonstrukce základní školy v Lubnici. Lubnická škola se nachází na okrese Znojmo v Jihomoravském kraji. Přestože je Lubnice pouze malá vesnice, může proběhnout rekonstrukce zdejší školy, neboť bude hrazena z dotačních fondů Evropské unie. Nyní předávám slovo kolegovi Patriku Kulíkovi, který vám přinese více informací o tomto mnohamilionovém projektu. Děkuji za pozornost, loučí se s vámi a na viděnou se těší František Louda. Dobré odpoledne. První rozhovor provedeme s ředitelem základní školy Lubnice s Kamilem Eliášem. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Mohu se vás zeptat, kolik tady tato rekonstrukce stála? Tahle rekonstrukce stála 7 300 000. A dostali jste na to nějaké dotace? Dotace jsme dostali 6 milionů. A co se na této škole všechno změnilo? Změnily se okna, máme nový zateplení a barva. A kolik stály ty okna? Okna stály 2 miliony 600 000. Děkuji, to bude všechno. Teď. Dobrý den. Dobrý den. Jak se vám tato škola líbí? Ta škola se mi líbí hodně. A chodil jste tady do této školy? Chodil jsem. A líbí se vám to teď, nebo se vám to líbilo pozitivovat? Teď se mi to líbí víc. Kdo to tady teď nějaký takový tmavší, ostří. Ano, děkuji, to bude. Teď provedeme rozhovor s žákem základní školy v Lubnici. Dobrý den. Dobrý den. Jak dlouho do této školy už chodíte? Já do téhle školy chodím již už 8 let. A jak se vám ta barva líbí? No, mně se líbí teda hezky. Je krásná, hnědá a to je asi všechno, co můžu o téhle barvě říct. Ano, tak děkuji a nashledanou. Nashledanou.